Ahoj, vítám vás na svém kanálu. Potřebovala jsem si trošičku provětrat hlavu a tak jsem vyrazila dneska na výlet do Aaron Antiku, který je v Brodcích, což je vesnice hned vedle Týnce nad Sázavou. A potom jsem byla ve vetešnictví u Komína. Odkazy na oba ty obchůdky vám dám pod video a kdo byste chtěli vidět fotky, tak ty jsou v mé skupině na Facebooku a odkaz bude taky tam dole pod videem. A teď vám ukážu, co jsem ulovila. Aaron Antique se zaměřuje na kvalitní, neotřískaný, krásný, skleněný, porcelánový, kameninový věci. Fakt tam mají hromadu nádherných věcí a na nábytek. Těch knih nemají tolik, ale mají antikvariát, pokud byste chtěli knihy. Musíte si to vyklikat na internetu, pokud byste tam jeli na návštěvu, a oni vám to připraví. Oni tam nemají zatím žádné knihovny, protože pořád upravují ten prostor. Takže knihy dopředu, ale všechno ostatní tam na té ploše. Toho nábytku je tam šíleně moc, úplně nádherného, protože ten prostor je dělaný ze starého kulturáku. Takže fakt krása. Pan majitel je velmi příjemný, velmi ochotný. Platba samozřejmě hotově, takže mějte hotovost a pokud možno drobný. Jo, kdybyste na pozadí slyšeli nějaký ječení a pískání, tak se moje kočky rozhodly, že teď je ta správná doba si začít hrát. Ceny vám neřeknu, protože mi to úplně jako splynulo. Ale celý nákup v obou obchodech nestál víc než 2000 a v Aaron Antiku jsem si ještě koupila dva velké kameninové hrnce, no hrnce, takhle. A takhle jeden je drátovaný, který budu mít na květiny, ale to už jsem si nechala v garáži. Mám tady chráněné rostliny. A ty mají teda krásné ilustrace. Já to mám samozřejmě kvůli těm ilustracím, protože to mám na ten junk journal. A miluju, když jsou ty ilustrace takhle krásně kreslené. Tohle mě hrozně pobavilo. Naše motýle. Kdo sledoval politickou scénu u nás, tak víte, kdo používal slovo motýle. A je to knížka z roku 1960. A teda jsem netušila, že je tolik motýlů a že bydlejí na tolika místech. Jsou tady fotografie, ale jsou tady i barevné obrázky. A říkám, zase to mám na ten junk journal. Stříhat to rozhodně nebudu, ta knížka se mi hrozně líbí, třeba ta ilustrace je úplně úžasná. Budu si ty obrázky zase fotit. Já prostě pořád nechápu, jak ty Američanky, které dělají ten junk journal, tu knížku vemou a v klidu to rozškubou. Já to prostě nerozškubu. Sice je vyžvejkaná, je stará 60 let, ale je prostě, je to kniha. Tohle je úžasná věc. Jsou desky. A v těch deskách jsou ptáci. Mám to nejen na junk journal, ale protože už se chci konečně naučit kreslit něco jiného než ty svoje zvířátka, tak jsem si říkala, že tohle bude jako předloha úplně peckový. Protože je to takový jednoduchý, není to úplně mega vystínovaný. Fakt se mi to hrozně líbilo a nehledě na to, že jako je tam spoustu ptáků, který mám na zahradě a ani nevím, jak se jmenují, tak si myslím, že to je úplně super. Je to z roku 1974. No a pak tady mám z roku 1932 nějaký vídeňský magazín, kde je všecko možný. Jsou tam obrázky, jsou tam někde i reklamy. Některé obrázky jsou ilustrované, některé obrázky jsou focené. Jsou tam i nějaký vtipy a mezi tím někde jsou i nějaký reklamy. Die große Marlene, to bude asi ta herečka, no jo, Kultur. Bohužel je to z toho smutného období, ale je to krásný. No a pak tady, než se dostanu k těm kabinatkám. Oh, já měla dneska neuvěřitelný štěstí, protože já jsem sehnala návod na psací stroj Mercedes. Ten psací stroj jsem si v létě přivezla od mýho dědečka.
ještě jsem ho nedala dokupy. A tak já jsem samozřejmě šíleně ukecená, takže jsem se s panem majitelem Aaron Antiku zakecela a povídali jsme úplně o všem. A normálně on mi říká, hele, ale já tady mám na ten váš psací stroj návod. Já říkám, no to snad ne. Můžu ho vidět? No tak nelenil z té krabice ještě nenaceněných věcí, chudák to ještě neměl na té ploše. To vytáh a musím říct, že já mám návod k psacímu stroji po mém dědečkovi. Možná i po pradědečkovi, ne fakt jako starý. Návod na psací, je teda v němčině, ale to mi vůbec nevadí, to nějak jako dám dokupy německy, jakž takž umím a slovníky existují, takže tohle to je prostě poklad, to je taková ta věc, kterou jednou za čas objevíte. No a když jsem se zmínila, že mám ráda kabinetky, které mají ostré obrázky, protože pro vás chystám kolekci na vytištění. No tak hele jo, to je nádhera. Nádhera. Je to od různých fotosalonů a nejde jenom o ty krásné nepoškrabané fotky, ale já vám to teďka otočím. A tohle prostě naše fotky, tohle ty naše fotky v těch mobilech, co máme, to prostě nemají, no. To ty reklamy těch fotosalonů tak vymakaný, tak nádherný. Určitě jeden celý printable soubor bude jenom reklamy na fotoateliéry, protože už těch kabinetek mám docela hodně. Takže já to oskenuju a upravím. To bude v kolážích vypadat dokonale. Dokonale. Tady bohužel je sice nějaký psaní, že to je z roku 1913. Jako 1913 a takhle ostrý obraz. To je nádhera. Takže tohle to jsou moje úlovky z Aaron Antiku. Fakt doporučuju, nemají otevřeno pořád. Je dobrý sledovat Facebook a když byste tam chtěli jít mimo tu otvírací dobu, tak stačí napsat, zavolat panu majiteli. A tahle hromada, takhle jí dám se, je z Vetešnictví za Komínem. To je 9 km od Týnce nad Sázavou. A já to budu brát takhle postupně. Co tam mají naprosto úžasného? Po nějakém sběrateli tam vyprodávají, takhle po těch platíčkách, knoflíky. Já jsem z toho padla na zadek. Takových knoflíků, on snad říkal, nějakých 50 tisíc nebo kolik ten sběratel měl. Ale bohužel nikdo tu sbírku nechtěl koupit. Opět jsem se tam bavila s panem majitelem celou dobu. Já jsem takový velmi povídavý typ a ráda se dozvím nové věci, poznám nový lidi. A je to krásný místo, je malinký Vetešnictví, ale nádherný. A nad tím Vetešnictvím je Muzeum smaltu. Doporučuji vám, jděte potom na můj Facebook a mrkněte ve fotoalbech, tam mám, budu mít pár fotek z toho muzea smaltu. Ale já jsem si koupila tady platíčko. Takovéhle platíčko stojí 40 korun. 40 korun. Koukněte těch skleněných, nádherných knoflíků. To je prostě pecka. Mně vůbec nevadí, že je každý jiný, já to mám na tvoření. Já nebudu šít z toho nějaký kabát. To je nádhera. No a pak tady mám tuhle věc. To je pochlad. Už jednu krabičku perfekt mám, ale jinak zabarvenou. Tohle stálo 350 korun. Tenhle úžasný pochlad v totálně dochovalý krabičce. Nemá ani rozbitý pant, jo? A teď sledujte. Takto. Já nevím, teď, jestli to bude... nejde to vyndat, ale má to dvě patra. Tady dole jsou ještě naházeny nějaké razítka. A jsou tady, já to nebudu teď celý vyndávat. Jsou tady ty držátka, do kterého se skládají ty razítka. Je to jedna z těch nejznámějších sad na tvoření vlastních nápisů. Že jo, dřív neměli lasery. Dřív, když si chtěli udělat nějaký razítko, který nebylo dostupný, tak si to postavili. Ještě jedna kovová deska je dole pod tím. Ale říkám, nebudu to celý rozdělávat tady, jenom jsem vám chtěla ukázat. Z toho mám taky ohromnou radost. To bude, trošku to vyčistím, je to lehce špinavý, ale to bude do mé sbírky. No, co tady mám? A tady mám pro svého tchána dárek. Ještě, že tchány chodí na můj YouTube. Já mu kupuju různě po Vetešnictvích veselý časopisy, veselý knihy, on to rád čte
A tohle je obrázkový humoristický časopis Veselá Praha z roku 1910. A jsou tam reklamy, články, jsou tady i vtipy. Nádhera. Nádhera. A je to krásně zachovalý, jo. Fakt nádherně zachovalý. No, potom jsem si na Junk Journal a koupila pár blbinek, ale mně se to hrozně líbí. Třeba tohle je Kolín náměstí, že jo. Kolín je 12 km ode mě, takže to mám ještě takový jako téměř místa. A to je medicínská drogerie Dobrý rádce, jo. A jsou tam reklamy, je tam jako kalendář, něco na poznámky. A pak tady je nákup v drogerii vám zaručuje zboží dobré jakosti. A třeba odstraňování skvrn, čištění, lepení a klížení a různé. A teď tady skvrny od bílkovin, od kávy, skvrny na látkách, připálené látky. Bílé prádlo natíráme teplým roztokem chlorového vápna a ihned dobře vodou vyčistíme. Látky barevné, vlněné, bavlněné nutno přibarviti a opatrně vyžehliti. U látek hedvábných je náprava vyloučena. Plus tam jsou reklamy na ty všemožné drogistické věci. No to je prostě, to je úžasný. Pak tady mám kalendář národní politiky, tohle bylo asi za 10 korun. Ten je vyloženě na tvorbu, na rozškubání, i když jsou tam taky občas někde obrázky hezký. Mám tady Pečírkův národní kalendář z roku 1936. A ten má, tam se mi prostě líbí tohle. Já miluju ty staré reklamy. Tady máme Alpu, že jo, to prostě funguje do dneška. Nevím samozřejmě, jestli je to pod původním majitelem, ale francouzkou si můj děda maže kolena pořád a je mu 90. Takže tady je kalendář, nějaký obrázky. No a pak tady mám ještě jeden dárek pro tchána, jmenuje se to Veselá kopa. A je to taky kalendář z roku 1934, stál 20. Jo. A vydali to v Kutný hoře. Jo, to je paráda, v Kutný hoře, to je zase na druhou stranu ode mě, 12 kiláků. Já mám 12 kiláků do Kolína a 12 kiláků do Kutný hory. A je tady jak kalendář, tak potom nějaký povídání. Já jsem to úplně neměla čas projet, ale mělo by to být, když se to jmenuje Veselá kopa, tak předpokládám, že to bude sranda, protože hravěcí žrtík i zklamání. Je to zase dárek. A teď si udělám místo a mám tady poklady. Já tady mám poklady. Za 65 korun jsem koupila tuhle knížku. A je to prostě kalkulace, jméno zákazníky, klobouky dámské pánské, pánské čepice, opravy dámské pánské, doplňky, tržba. Je to účetní kniha z nějakého modistického obchodu. Poukázáno místo, jako zaplaceno, doplaceno. Prostě je to taková blbina, ale já tyhle knihy miluju. Tady mám další knížku, to stála 40 korun. A je to zase, když měli baráček, vybírali nájemné, tak si k tomu vedli knihu. Bohužel, co je mi líto, já myslím, že to rozhodně není celý, že možná, já nevím, jestli to bylo takhle tenký, ale to vypadá, že to takhle je. Ne, nic nevyškubli. Já jsem si původně myslela, jestli tam nebylo vyškubnutý něco. Ale ne, takhle to je. Dřív neměli počítače, dřív měli takovýhle krásný knihy. A pak tady mám protokol o schůzích komise pro zařízení moderního osvětlování. Ale ten protokol tam není. Je to prázdná knížka. Tady to asi někdo, jo, tady to někdo trošku poškoval, ale to, já miluju tyhle staré knihy. Už to tady syslím za sebou, v svých poličkách. Už se ty poličky trošičku stála 60 korun, ale je to prostě nádhera. A pak jsem si koupila tyhle dvě křivítka. To mám na Mixed Media. Tady je to sice trošku zlomený, stály 100. Musím je trochu umejt. No, to je úplně nádhera, to je na Mixed Media, úplně paráda. Tak, teď vám tady určitě, jo, a ještě nalepení tady mám po 15 korunách.
balík etiket, ale můj kamarád sbírá etikety, takže nejdřív mu vyfotím, jestli tam není něco náhodou, co by potřeboval do sbírky, a pak to teprve budu lepit. Tohle jsou moje poklady. Já musím říct, že dneska jsem si strašně odpočinula, že jsem to trošku potřebovala vypnout ty zprávy, nic nečíst a trošičku vyvětrat ten mozek. Všichni potřebujeme si trošku odpočnout, aby jsme měli sílu pomáhat dál, tak jak všichni pomáháme. Takže já doufám, že jste si odpočinuli u mojího videa, že se vám líbí moje úlovky. Jak říkám, všechny odkazy budou pod videem. Já vám přeju krásný dny.